Petru zdarec, přátelé, máme 9. prosince, úplně nádherný ráno. Já mám za sebou pár perfektních vycházek na řeku úspěšných, když jsem chodil po práci, ale teď se udělali úplně nádherný dny, je přes 10 stupňů přes den. Tak mě to lákalo ještě vyrazit do přírody, na svazovku to asi moc nemá cenu, když se smí chytat jenom do 10. To se radši vyspím doma a jdu jenom na večer, tak jak jsem to dělal doteďka, ale lákalo mě to ještě vyrazit do přírody, tak jsem vyrazil na Adamovský rybník. Přijel jsem, takováhle nádherná scenérie, je tady ještě led na části, ale to věřím, že dneska všechno roztaje. Tak uvidíme, jak se bude dařit. Jdu nachystat krmení, pruty a letí to tam. Uvidíme, někdy když to rozmrzne ty ledy, tak ty ryby jsou aktivní, berou. Taky jsem zažil, že když to takhle rozmrzlo, tak nebrali. Uvidíme, no. Bude to určitě ledový. Posnažím se, snad se něco podaří, tak zatím. Jdu si nachystat krmení, budu se opakovat po 150. Radši si vemu krmení o víc než míň. Vždycky to můžu schytat při dalších vycházkách a jezdím pravidelně, takže to není problém. Mám s sebou Ocean Mastera, na to jsem tady pokaždý chytil největší ryby. I když tady třeba na něj nebralo nejvíc, tak pokaždý mi přines tu největší rybu. Tak mám s sebou nějaký pelety, patentku do PVAčka, lososový pelety. Ty pelety jsou skvělá volba na zimu. Mám s sebou kuličkový pelety, řepka konopí. Zase dělají pěkný mrak, rozpouští se hezky. Pak sebou mám boilies na pořádný zákrm, tu nějaká kaviára, toho si taky nadipuju. Klasicky červenýho játrovýho lososa, toho mám už připravenýho z nějakých předešlých výprav. A testovanýho cvrčka na cibulce ještě sebou mám. Taky už ho mám nachystanýho někdy z předešlých výprav. Co nemám nadipovanýho, jdu nadipovat a jde se na věc. A to je nádhera. Návazce napíchnout kuličky a lupnout to tam. Krásný les. Na druhé straně rybníka je to ještě slušný ledový království. Tam u hráze to vypadá pěkně, ale tady je ještě docela slušný led. Jsem zvědavý, jestli se tady v tom bude dát něco chytit. Máme popolední. Nejdřív jsem zkusil Method Feeder s rohlíkáčem, na to jsem udělal první takový mini kapříky. A teď už se rozjela kuličková peleta, konopí, řepka. Takovýhle pěkný dlouhán. Tak je to tam, tak budu brát asi, i když je to ještě trošku zamrzlý. Zorina jde za mnou. Paráda. Užíváme si krásný odpoledne, vyhříváme se tady na sluníčku. Tamhle mám bivák, tam mám místo. A tady, kde jsem krmil, nevím, jestli to na tom videu bude vidět, ale tady takhle všude možně stoupají bublinky, kde jsem krmil. Tady, kde jsem nekrmil na jiných místech, tak žádný bublinky nejsou. Tak to vypadá, jestli se kapři probouzej. Mám z toho radost, tak snad budu brzo brát. Setmělo se a mám tady dalšího. Zase na peletu řepka konopí. Tady ten už je trochu větší. Sranda, jak je studená voda, tak se skoro vůbec neperou. Až u břehu zjistí, že člověk táhne, pak vyvádí na podložce. Paráda, jdu na dalšího. Máme 5. raní.
tady to, o čem jsem mluvil. Že se nechají vytáhnout takhle v zimě snadno a pak se furt melou na podložce. Tak jsem takový dlouholistce. Předtím jsem měl pár menších. A teďkom tady mám lisáka. Ty by byli zatím sami šupináči, tak to asi zvětším. A mám tady další krásný ráno. Teďko mě probudil takový menší kapřík. V noci mělo být 4 stupně, ale mrzlo, bylo pod nulou lehce. Tamhle to dokonce přimrzlo. Kaprům to moc nevadilo, 3 jsem chytil v noci, teďkom jednoho ráno. Na to, jak se říkalo dřív, že kapři hibernují, když je takhle studená voda, tak jim šmakuje pěkně. Uvidíme přes den, jak se to asi oteplí. Si to bude brát a povede se nějaký pěkný. Tady ten prut ani nemůžu přehodit. To je kam to hážu. Tamhle před to molo a mám tam zakrmíno. Tak tam mám let. A cestou taky jsem tam nějaký. To tam musím nechat válet. Je to tady, konečně pořádný macek. Ocean Master tam ležel od včera, nic na něj nezabralo, teď se rozjel, tak jsem tušil, že to bude pěkný kapr. Taky, že jo, fajn to tam bude proti tomu sluníčku vidět. Přes 16 kg. Na 4 rváců oceána s plovkou čili lesní jahody. Parádní kapr, mám radost, vytáhl jsem ho skoro spod ledu. Bomba. Tady ho ještě mám. Krasavce. Koukněte na tu hubu obrovskou. Ten si snadno nasaje 4 rváců i v zimě. Má hubu jak moje ruka. Krásný. Tak už poplaveš. Tak ahoj. Plav si pod led. Zrovna je tady led. Led, neled. Už to jede. Žádný extra dramatický souboje. Jen tak se převalujou k břehu. A teď už to zjistil, o co jdou. Tak trošku vypálí vždycky. Tady začnou trošku vyvádět, ale jinak si jen tak v klidu jezdí. Tak se ukáž. Pěkný šupík. To jde brat. Tentokrát výsledek neuvidíte, protože se měl podložku na okraji a při přendávání do podložky z podběráku mi vyklous rovnou do vody. Ale nevadí, nebyl to žádný gigant. A mám tu dalšího krasavce. Tady ten je asi krátkej, ale tlustej. Zabrala cvrčka na cibulce testovanýho. Moc se nervou a vyvádí na podložce. Klasická zima. A ten je pěkný. Tak ho
Je pravý poledne, já jsem si zašel sem na hráse ohřát na sluníčko a zakrmit si. Tady nějaký koule, pelety, kuličkový pelety, jakým to tam vysypu. Tady dělám takový pruh a do toho pak nahazuju 2 pruty. Jeden hážu ještě tam víc na volnou vodu, tam u mě je stín. Tady si člověk rád posedí, jdu to tam vyházet. Víc Zarino, sedni. No jo, jdeme na to. Ke mně do stínu naplavala taková velká kara, tak jsem sundal návazec a hodil tam volovo a musel jsem jim přitáhnout sem na sluníčko, protože tam by těžko rozmrzala. Už to mám hotový. I takovýhle ptákoviny patří k zimnímu rybaření, no, se nedá nic dělat. Kdybych ji tam nechal, tak za prvý mi tam brala pruty, že jsem musel dávat špičky pod vodu a za druhý by tam možná ani do večera nerozmrzla, tak jsem ji radši semhle přitah, tady je to jistota. Vždycky, když posílám hlásiče Flyzar Q9, co mám na údržbu jednou za pár let, tak vytasím tady svoje starý Ultra Carpy Multicolor. Ty řvou, ty mám přes 20 let, jsem se tenkrát kupoval na střední, do dneška si pamatuju, že stály 4800. Oba dva, v době, když jsem chodil na brigádu při škole za 50 Kč na hodinu, tak si člověk snadno spočítá, že jsem na ně musel máknout nějakých 100 hodin skoro. Když si dneska někdo bude myslet, že jsou hlásiče drahý, tak si vždycky vzpomenu, musím mluvit jak starý dědek za nás, jak to bylo drahý. Ty rybářský potřeby, pruty a všechno. Vzhledem k vejplatě, jaká tenkrát byla. Druhý večer je přede mnou, i když den byl slunečný, tak tamhle se furt drží led. A nad ním je takový mlžný opar. Některý pruty jsem přehodil, některý ještě přehodím, večer trošku dokrmím zase. Uvidíme, co se bude dít. A hlavně, aby jsem ten led nepřiplaval, to by bylo blbý. Ale on je tam asi zaseklej o ten ostrůvek, tak je to dobrý. Jdu vyčkávat. Jirka mi dovolil zkusit i štiku. Až už se mi konečně povedla chytit rybička, tak tam štika byla během chvíle. 78 čísel. Celá pěkná zubatice. Pěkně vyžaraná. A během chvilinky na tu samou rybičku, která tam ta štika vyplivla z huby. Tu mám další štiku. Nádhernou, vyžaranou. 82 cm, zase o malinko větší. Krásná zubatice. Ráda. Tak ahoj. Večer se blíží. Opar nad rybníkem, tak uvidíme, co bude brát. Takhle to tady mám políčený. Štikovej plavačkovej prut se splávkem fluokarbon jednoháček. Taková
Taková klasika, jako vždycky, když jdu na dravce. Tak uvidíme. Cejnka štika zase vyplivla jako ta předtím, tak jsem ho tam ještě píchnul. Sice už je mrtvej, ale tady toho taky vzala mrtvýho. 3. ráno, teď mě vzbudil kapřík, v noci jsem měl ještě další 3 takový menší. Ale co je zajímavý, že je tady takováhle duha. No mě překvapilo, trochu poprchá. Duha po ránu. Tak uvidíme, jestli ještě něco přijde. Ještě dokrmím, vydržím chvilku a... Tak se mnou ještě přišel rozloučit jeden lisec, vejdu se tam. Tak mám radost ještě na závěr, pěkný lisáček. Téhle velikosti jsem chytal v noci šupináče. V noci se mi tady s tím nechtělo hravat, čekal jsem na pořádnýho. Ale co víc si v prosinci přát. Paráda, jdu dál balit. Třeba ještě něco pípne. Tak rozlučkovej, ahoj. Tak už mám všechno zbalený. A ještě táhnu kapra. Teď jsem si řekl, že si nejdřív ještě zbalím stoja, než si zbalím všechno ostatní. A vyplatilo se, ještě se to rozjelo. Kdybych vzal pruty dřív než stojan, tak bych záběr neměl. Ale vypadá vůbec špatně, jdu na něj. Tak tady ten už bude definitivně rozlučkovej. Pěkný šupináč na závěr, když už mám všechno zbalený. A zabral na peletu lososa s plovkou Milka, stejně jako ten předtím. Ty pelety, to je jistota rychlého záběru. V zimě, v létě furt. Paráda. Tak, jedu domů. Taky má pěknou zdravou hubu, velkou. Tak pláv ty kluku. Tady na to zabrali 2 poslední kapři. Jsem tam dal na rychlej záběr peletu lososa s plovkou Milka. To je ideální kombinace na rychlý záběry. V zimě i v létě to rád používám. Teď už je trošku omletá peleta po těch 2 kaprech, ale klidně bych to tam ještě švihnul, ale už musím jet domů. Všechno dobalený, vyrážím k domovu. 48hodinovou výpravu jsem si užil perfektně. Letos je celkově ten prosinec superovej, že je pěkný počasí. Mám za sebou 4 vycházky na řeku po práci. Tam jsem chytil 25 kaprů, od takových 45, některý měli přes 70 čísel. Takový jako tady nebyli, ale taky to bylo super, jen tak po práci na chvilku, bralo to nádherně. Tady jsem si taky superově zachytal. Co víc si na prosinec přát, tak zase někdy. Ahoj a užijte si Vánoce.